kdeže to má ten Merkur, kdeže Merkur vaří. Přestaň. Můžeme dát nám vždy, ne, dáme do kusů 5, on to se nevíde na stejno asi. Tak, jo, Merkur, pojď. Kubas nemá co dělat, Kubasy ty máš, nemáš. Co ty děláš? Boj na blízko konstrukce vaření, ty můžeš vařit, hele, tak běž vařit. Vyhrazeno pro Ghosta, to víš, že ne. OK. Dejte nám veškerý pemikan, co máte. Bylinky si nechte. Fet si taky nechte. Ký z uranu, no děkuju, nechci. Ký z uranu. Plátovou zbroj ze dřeva. Si vyrobíme radši. Nechcete nějakou... Hele, oni chtějí látku. Nechcete třeba 100 látky? Třeba 150 látky, třeba 250 látky, to už je moc. Tak, na mě mám 228 látky. A já jsem mu možná, jsem, ne, oni nechtějí, ok, krabice. Krabice nechtějí, v pořádku. A tohle jsem mi možná mohl prodat. Místo látky. Uvidíme. Tohle jim prodáme. A tohle už je moc. To už je moc drahý. Revolver běžná 34%, je taky na prd. Dobrá. Výborně. To kolik je hodin? 21. Ráno Ghost vyrazí. On mě odmítl. No jo, je to chlapec svobodnej, no. Je to svobodnej. Chlapec nechce se vázat, no. Hele, počkej, kdo tady spinká? Jackson. Jo, a mimochodem, máme novýho kolonistu. Jsem to úplně zapomněl. Máme novýho kolonistu a tím je Jackson. Takže, kdo pak by chtěl být Jacksonem? Nech ti napíše já. Připomínám, že ne kolonisti z minulý kolonie a ne kolonisti, co umřeli, ale to byl jenom Hongabe tady, takže zatím v pohodě. Jackson Curtis, 33 let, průzkumník vraků, klasifikátor. Co je ten klasifikátor? Jackson cestoval mezi hvězdnými systémy, studoval a třídil rostliny a zvířata, která se mu podařilo najít v naději, že vytvoří jich ucelený katalog. Je to homosexuál, má dobrou náladu a je kanibalista. Kdo chce být kanibalistickým homosexuálem? Já, sehr gut. To necháme na někoho na příště, teď jsem to neměl prozrazovat, že to je kanibalistický homosexuál. Necháme to na příště nějakému nic netušícímu chudákovi, který s radostí... Aha, já mám kolonistu, hurá, je! Yeah. Ježišmarja, malárie. Jo, jasně, proč ne všichni jako najednou? Hromadný, tihle, ne? Aha, ty zprávy, to mě štve, že tam nezůstává. Tady není žádný hromadný přelet zdraví. Namas. Boraxis. Namas Boraxis. Kdo tam byl ještě? Kubas. Asanti. Namas Boraxis, Kubas Asanti. Výborně. Jo, proč máš doktora, to nevím. Trenéra si nech. Farmáře si nech, lesníka si nech, umělce,
na to kašli. Ale to stejně nebude dělat. Takže takhle. Roberte, ty už jsi byl a máš kočku, tak klidu. Jdeš pryč, tak si aspoň vyčistíš hlavu a možná si to rozmyslíš, no vidíš to. Ghosted Derson. To je pravda, no, že první Dick John řekl, že chce... Že řekl já. A já jsem říkal, kdo napíše já první, tak technicky jako je to jeho, no. Podmínka splněna. ne. Uši léčí. Jak seš na tom, prosím tě, chudák? A je dobrý. Ona měla nízký očekávání, no co taky očekávat od Ghosta, že jo? Co taky od Ghosta očekávat? No, dobrá, ještě vypravíme teda, hele, už je ráno, vypravíme teda ještě Ghosta. Vytvoříme karavanu, já nevím, jestli teda bude moci jít, jestli to zvládne všechno sám odnosit, kolik, jak jsou těžký ty. Jo, to je gramáž, to je telký, to je nějaký samet, nebo co to je. Dobrá, máme jich přesně 43. Fakt jich má být, počkej, fakt jich má být 43. 43, fuj, dobrá. Fakt jich máme 43. Hele, Ghoste, nechceš vzít sebou Acera třeba na procházku? Vezmeš si sebou nějakýho toho, aby se z toho úplně jako nesvokl, jo? Tak si vezmeš Acera. A... Asi ti nebudeme úplně dávat. Asi ti nebudeme úplně dávat jako spousta věcí, protože ono si ti pak snižuje ten pohyb. Kde jsme vzali bachyni pro boha, když jsem nezadával lov. Nevím. Já už nevím. Tak, vybrat trasu, přijmout. Poté rychle vyhladový. Víc sbírá bobule, ty vole, jak může vyhladovat. V pohodě. Tomu nevěnuj pozornost, Ghoste. Nevyhladovíš. Klidu. Už budeš dělat něco jiného než spát? Ne, máš malárii. Teďka. Namas má malárii, ne? No jasně. Jsi sfetovaný, máš malárii. Výborný, hele. Namas je výborný. To je marotka tohle. Dobrá, měli bychom začít tady trošku stavět asi. Tohle bylo jeřábkový, ne? To zůstala v tom jeřábková. Kde spí jeřábková teďka? Tady. Počkej, jak kdo nemá postel? Ne, Kuba se tady. Ne, počkej. Tak to je bordel tady v tom. Jeřábková, to je tvoje. Kde seš? Tady seš. A tohle Kuba se. Tak. Stej, jdeme někam. Já s mumlinkou. Ale on už vyrostl, Darlon. Darlon už vyrostl. Odmítnu znovu, uši misako. Koule budu mít kolonistu, jasnačka. Koule je dneska nějaká ukecaná. No, spíš kdy není koule ukecená. No, dobrá. To se nám tak nějak jako už vyrazil? Ghost? Ne. Jo, vyrazil už. Nebo nevyrazil. Chystá se vyrazit. Už vyrazil. Beethoven. Už vyrazil, dobrá. Asi jo. Asi má pravdu.
No dobrá, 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 to by šlo teda takhle, jsme se konečně navrátili zpátky. Tady příště bude muset začít stavět, bude muset začít dělat. Tady uděláme místnost na... postavíme kopii někam třeba semhle. Tady uděláme místnost, kam dáme obráběcí ten stůl, další jakože místnost na nějaký vyrábění a tak dále. To bych teoreticky mohl udělat tady, protože to bude blíž skladu. To není špatný nápad, to uděláme tady. Okay. Já tam nechci rušit ten... Nechci tam rušit ten... to pole. Takže uděláme takhle. Dobrá, tak to uděláme tady. V tom případě. Budeme muset udělat další pokoj nějaký asi. Můžete tady udělat podlahu nějakou? Můžeme, to je hnusný ta. Kamenná podlaha, tak a samozřejmě nemáme, a máme nějaký dřevo, ale to nevadí. No je to moc není teda. A jak je moc není? Tak, dobrá. Jop. To by šlo. Tady někde vysadíme nový políčka asi. Respektive jako tohle tam přesuneme a tady to zastavíme. Po sklizni to postupně budeme přesouvat. A tady někde vznikne nějaký ještě nový skladiště, aby bylo víc ve středu té základny. A uvidíme, jak se to rozroste. Dobrá. Že já tady udělal menší ten pokoj. Ty 4x5 a tady je pokoj 5x5. Že jo? Sakra. Kdo tam bydlí? Jackson tam bydlí. Jackson má menší... pokoj. Co s tou mrtvolou? Mrtvoly. Počkej, ale tady jsou... To je jako mrtvola, ale to už je kostra. To tam necháme asi. Koupí doktor v Rimrodu kočku pro mě? Nemám páru. Jaký máš názor na PUBG? A na PUBG mám názor takovej, že ho nehrajou už. Ale to asi úplně nic neříká. Kdyby tady mohly být jako kostřičky zvířátek? Nazdar Ježíku. Protože tohle to pak jako zajistí, že už tam nebudou dávat ani mrtvoly, jako ulovený, a ne jenom tyhle ty kostry. Kusy surovin? Já nemůžu ani jako říct, ať to jde dát do háje. To tam zůstane. To tam necháme už navždy. Chtělo by to teďka se nějak ustálit, co se jídla týče. Na tom jsme docela blbě s jídlem, protože jsme poměrně hodně tady jaksi vyrostli, co se počtu kolonistů týče. Takže jo. Ty drogy to úplně nevidím dobře tady. Ale oni docela za chvilku asi půjdou do háje. Takže to bude v klidu. Tak. Santi, Kubas a Namas jsou na ošetřovně. Už zarezl Ghost? Ghost tady je od začátku.
Kostry, si myslím, že tam máš hnilé zvířata nebo něco. Tady jsou kusy surovin. Stavby uložení zbraně, předměty leda. Části těl? Organické? To není ono, to jsou části těl prostě. Suroviny. Výrobky, to taky není ono. Úplně nahoře? Jsi jako hnící? Já jsem to nechtěl právě, já měl za to, že to je, to nehníje, to je prostě, no uvidíme. Já jsem to tam nechtěl zaškrtávat, protože jakmile tam začne něco jako lehce hnít, tak oni budou to odnášet, ale ty hnící věci přece zmizí vždycky sami od sebe nějak. Proč spíš všichni tady? Jo, oni mají tu malárii vlastně, do prkínka. Oni mají malárii. V Rimworldu s šátkama, aha. Vidíš to, Ghost je... Ghost vyrazil. Má ty závoje, nebo co. Tady je. Má Acera spolu, myslím, že jo, že šli s Acerem. Jo, tady vztahy. Už tady není jako seznam nebo cestující nebo něco takového. OK, Ghost a Acer. To je dvojka. Ghost a Acer. Robert nám tady spínká v pilíšku. Darlon je tady s Merkurem. Jde mu mlinko. Jo, tady, ježišmarja. Jsem se lekl. S Jacksonem. Dobrá. Hele, uši v dešti. Je nějaká monzunová sezóna asi, protože docela jako prší. A je pronásledovaný uprchlý kamenná ohrada, ministr jménem Samantha ti volá z nedaleké oblasti, je pronásledovaná skupinou odpadlíků z frakce Thenalon Boom. Žádá tě o ochranu a nabízí ti, že se přidá ke tvé kolonii. Samantha říká, že má 32 let, ale zrovna nemá čas o sobě podat více informací. Varování. Pokud nabídku přijmeš, budeš se muset vypořádat se skupinou odpadlíků, kterou má za zády. Jejich skupinu tvoří jeden granátník, jeden městský radní, tři městští strážní a jeden vesničan. Zprávu budeme ignorovat. Děkuji. Já teďka nepotřebuji novýho kolonistu úplně, já se potřebuji stabilizovat. A naše situace je taková lehce nestabilní v tuto chvíli, v tento moment. Ježík nám tady... Všechny zvířátka nám tady žerou prosté jídlo. Všechna zvířátka nám tady žerou prosté jídlo. A pak není, pak nezbyde na lidi. Já mumlinko si dala rejži. Takže to tady odnáší, máme nějaký bobule ještě. Dobrá, my budeme muset asi začít tady něco plodit. Dřevo. Dřevo máme nějaké. OK, takže stavba. Tak. A tak. Tak. A dáme tam podlahu ještě.
rovnou. Tak. Začneme se rozšiřovat. Koule je tu Mumlinko, jistě, koule lže, Mumlinko je v práci. Možná se zastaví jenom pozdravit, ale maximálně tak za půl hodinky. Nejdřív tak za půl hodinky, protože teď maká. Já si myslím, že místo rýže Mumlinko ohryzala kosti. To je taky možný. Hele, evidentně to neodnášej, takže to nebylo ono. Tak zkusíme takhle. Oni to odnesou. Možná. Hele, Jackson jak zametá, uklízí. To je šikula. Neodnášej to nějak. OK. Tak si broukej. A uděláme sochu ještě. Z čeho to mám? Z mramoru, že jo? Tady ty sochy. Jo. Počkej, kolik mám mramoru? Tohle mimochodem je tak super, že udělali, to je, já to jsem tak potřeboval a chtěl a doufal, že to tady vznikne. A byl to tak úplně ložený, že nevím, proč to nevzniklo už předtím. Ale budíš, okej. Okay. Já když teďka postavím... tady zeď, tak se zbourá ten... Ten parchant, co? Ten, to vedení, možná, myslím, uvidíme. Borax si tady povídá se Santim, o čem si povídáte? Si padli do oka na téma stará země, okej. Okay. Ex-manželka, on jí fakt nenávidí, ten Boraxis, on jí jako těžce nenávidí. Ha. Boraxis jako brutální nenávist. Namas nesnáší, úplně nenávidí Alexa. What the hell? No... Co Merkur, jak jsi na tom? Na mase moc nemusíš, ale jinak jsi v pohodě se všema. Santi, taky v pohodě se všema. Jiřábková, ta si tady rozumí jenom s ušimi se jako jinak nic moc. Jak je to špatný? Proč je to špatný? Normálně čtvrtě pracující, socializace nula, to bude možná ono. Ušimi se jako... Jo, to je v pohodě. Kubas, no, to není moc dobrý. Namas, Alexandra... Jackson, Action Jackson. Hele, máme barambory. Sklizeň, hurá, jsme zachráněni, neumřeme, nepojdeme, hlady. Je výborný. No, tak jenom abyste jako věděli, ještě mezi tím, co se tady všichni budou pracovat, něco dělat a sklízet a... No, my jsme zase zbrždění, protože čtyři mají malárii a leží na ošetřovně. To je prostě... tak abyste tak nějak jako věděli, co je nového. Nebo co tak jako se děje, tak já v současnosti jsem, minulý týden jsem odinstaloval World of Warcraft, s tím teda jakože to nehraju už dlouho a asi to hrát ani nebudu, a tak jsem to odinstaloval a tenhle týden jsem to znova nainstaloval. Takže jo, nemám to předplacený mimochodem, pozor, nemám to předplacený, takže to jako, to se neděje, ale necháme tam brambory asi, ale vážně o tom silně uvažuju, zase opět, takže nevím. Ještě jsem dneska zapal jenom tak, jako jsem spustil Overwatch, tak možná si zase zahraju Overwatch, už dlouho jsem to nehrál, zase tak nějaký ten půl rok nebo něco. A to mám vždycky v podobných intervalech. Takže jo.
A mohli bychom vydat se na lov někam nikoho, protože nemáme maso žádné. Kdypak máme nějaká zvířátka. Oni ještě nespí, tak to úplně neuvidíme. Nosorožce jako se mi lovit nechce teda. Takže Overwatch možná jako zase, hello, si zahraju, ale asi to nevím, jestli to budu streamovat, spíš asi jako úplně ne, protože ono to divácky není moc. Nechci úplně říct zajímavý, to je subjektivní, strašně mě to třeba baví se koukat na Overwatch, ale v našich, nebo ten československý Twitch Overwatch úplně jako nesleduje, takže nevím. Ale Vovko si možná asi zkusíme. Možná vyhrabu Gelvina a budeme pokračovat v Gelvinových dobrodružstvích v starém, strašně, 2 roky myslím, že jsem si koukal na nějaký starý díly. Nazdar jedle, vítej. Jak se daří? Jo, docela dobře, až na to, že mají 4 malárii. Namas s Kubasem, Boraxisem a Santim mají malárii. Tak mi pánové trošku jako štvou. Ale jinak docela dobrý. Takže Vovko bychom si mohli, vytáhl bych Gelvinova dobrodružství s tím teda, že jsem se koukal na nějaký poslední díly, co jsem to, a docela mě to právě zase, to byl ten impuls, no, že jsem procházel disk a narazil jsem na to a koukal jsem na to a to byl takový ten impuls, co jsem neměl dělat úplně. Čau Dane, vítej. Jo, a zjistil jsem, že mám, že vlastně poslední vydaný díl z Gelvinových dobrodružství byla 30. epizoda a já jsem zjistil, že mám na disku uloženou ještě 31. epizodu, kterou jsem nikdy nevydal. Takže taky docela zajímavé. Kubas ošetřuje malárii s kvalitou 10%, jako. Okej. Okay. Potřebuješ výzkum? No, potřebuju, ale Santi je K.O. Boraxis jde kam. Ušetřuje Kubase. Kubas, Ushimisako a Boraxis, to jsou naši doktoři. Kubas to má prostě, aby se to naučil, protože nikdo jiný, kromě něj a Boraxis se zápal nemá. Ushimisako to má docela vysoko naštěstí. Ale jinak je to tragédie, takže pokud jako by někdo... ona má zbraň vlastně. Pokud by někdo takhle zemřel, tak by to bylo docela blbé. Ty nosorožci, tam to není dobré. To není dobré, hele, uši. Ne, asi jako ne, hele. Pojď sem. Vole, on se schovává za nosorožcema. Vykrvácí stejně parchant. 20 hodin. To není fér. Pojď, ale už spí. Tak. No počkej. Prioritně ulov. Jsou zásahy. 7 hodin. Kdyby měla luk, tak už je ulovený. To je hrozný. Dostanete zpátky luky, šípy a... Jedle vyhrál proti Merkurovi. Kam jdeš, ty bl... Ten pathfinding je tady opravdu otřes. OK. Výborně. Teď se na ní všichni vrhnou. Jo, ale tu mrtvolu neodnesli, takže to taky není ono.
Takže to taky není ono. Uší mi se jako potato aim, no přesně tak, uší mi se jako má strašně potato aim. Ale teda jako s tímhle no, s tím samopalem. Ghost odmítl můj návrh. Jo, ona ho požádala vlastně o ruku. Počkej, kde to máš, tady to máš. Střelba 8, no to není špatný. Tak, mrazák se nám začíná lehce jako plnit. Zase trošku. Řápková nám znovu vysadí brambory, tady mám ještě něco. Ještě něco. Tak, potřebujeme dřevo taky, potřebujeme, aby to konečně dostavili. Kde máme toho ghosta? Ghost už se dostavil tady, co to je? Starodávná asfaltová silnice, takže tady jde po silnici ghost. Šine si to tady směrem k Beat Hope. Jak tady máme nastavenou tu elektřinu? Jenom sporák máme na elektřinu. Chom měli začít světla dělat. Měli bychom začít dělat světla. Tady uděláme taky nějakou místnost, nebo něco. Tam uděláme taky nějakou místnost a budeme tam, potřebujeme nastavit jako výrobny, budeme mít někoho vyloženě, kdo bude dělat čistě jako řemeslo třeba jenom, nebo krejčího, nebo prostě něco, abychom měli pořád, co třeba řekněme prodávat, nebo takhle. Tady máme tu alpačí vlnu, která je teda velice blbé kvality. A z látky můžeme dělat... Sklad se nám poměrně menší. Zmenšuje. Jak se daří kolonii? Ježiš, Dan, to jsem prošvihl tu otázku. Hele, kolonii se daří docela v pohodě. Nic zásadního se neděje. Jo, tady to můžeme postavit taky. Já přemýšlím, kdy udělám sklad novej, ale... Tohle by bylo docela fajn jako sklad, teoreticky. A... Nebo tohle. A nebo tohle. Tohle udělám jako sklad, co? Roztrhané oblečení. Tričko, tak počkej, schválně. Kmenové, hele, potřebujeme asi kaťata, ale kaťata oni mají, ale oni si je nevzali. Tak budeme potřebovat ještě trička teda v tom případě, protože zvířecí nemoc mor a skvělý máme mor. Trička potřebujeme, nebo košily? Jaký je rozdíl, 40 surovin a 45 surovin, ok. Trička nám budou stačit teďka. Udělej jich 10. Daří se kolonii, když ji ovládá doktor? Nevypadá to dobře. Jseš nějaká drzá kolonie, ne? Kdo má mor? Acer má mor. Ha! Sakra. Ježišmarja. Zanese mor do té kolonie tady, do téhle, z té vyhladí. Černá smrt. A teď už víme, jak ve středověku začal mor a černá smrt. Může za to Acer.